jak na hrudník, a to konkrétně. Proč zlepšit bench press, když jde hlavně o nárůst svalové hmoty? 14 nejčastějších chyb při cvičení bench pressu, které tě můžou brzdit v rozvoji hrudníku a jak je napravit? A 7 tipů, jak vytěžit z bench pressu maximální růst svalů. Bench press obouruč je vysoce efektivním cvikem, u kterého zapojíš velký sval prsní, přední stranu ramen, tricepsy a do jisté míry i široký sval zádový, bicepsy a řadu dalších svalů, což potvrzuje i studie, která zjistila, že i samotným cvičením bench pressu lze dosáhnout výrazného nárůstu jak prsních svalů, tak tricepsů během 24 týdnů. Ačkoliv některé studie ukazují, že se zvyšující se maximálkou bench pressu roste i množství svalové hmoty prsních svalů sledovaného cvičence, trénink maximálek sám o sobě rozhodně není optimálním tréninkovým stimulem pro maximální růst svalové hmoty, protože zvlášť u méně zkušených cvičenců, kteří nemají tak kvalitní technické provedení, může vést k vyššímu riziku zranění, přestože může mít své místo a využití i v tréninku pro maximální růst svalů, zvlášť u pokročilejších cvičenců, což si blíže vysvětlíme v některém z dalších videí. Účinnost bench pressu potvrzuje i řada dalších studií, které došly k závěru, že se jedná o vůbec nejefektivnější cvik z hlediska aktivace prsních svalů a u kterého zároveň můžeš zvedat největší váhy. Chyby související s bench pressem začínají často před samotným cvikem. Pokud si zarážky na činku nastavíš příliš vysoko, nezvládneš udržet správnou pozici lopatek, čímž snížíš aktivaci prsních svalů a zbytečně zvýšíš riziko zranění ramen. Naopak, u příliš nízko položených zarážek budeš muset při vyjmutí a vrácení činky do stojanu dávat lokty daleko od těla, čímž opět zvýšíš riziko zranění a snížíš možný výkon. Mimo nastavení stojanu je nezbytné správně nastavit i štění tak, aby ti umožnilo úplný rozsah pohybu, ale zároveň si v případě potřeby mohl činku odložit, protože na rozdíl od jednoruční varianty se ti obouruční bench press může stát osudným. Před zvednutím činky se nastav do takové pozice, aby se tvé oči nacházely přímo pod ní tak, abys byl od stojanu dostatečně daleko během cviku a činka tak nezavadila o stojan a zároveň dostatečně blízko k tomu, aby si mohl zvednout bez nutnosti mít stabilní polohu. Předtím, než začneš bench press provádět, zcvakni lopatky k sobě a dolů tak, ať se vyhneš nadměrnému zatížení a potenciálnímu zranění ramen. Pokud je pro tebe překážkou držet lopatky u sebe po celou dobu cviku, sníž váhu, dokud se ti nepovede držet lopatky u sebe po celou dobu. Poté můžeš postupně váhu zvyšovat. V závislosti na tvých cílech, možnostech a omezeních bys měl vytvořit aspoň malé prohnutí v oblasti hrudní páteře tak, aby se ramena dostal do ještě stabilnější a bezpečnější polohy. Hlava, ramena, horní část zad a zatulté hýždě jsou tvými opěrnými body, které by měly zůstat po celou dobu pohybu na lavičce. Nohy drž celou dobu pevně zapřené do země. Pozor na pokládání činky na horní část prsních svalů nebo dokonce až ke krku. Taková technika může vést k nadměrnému náporu na ramenní kloub. Dráha pohybu by neměla být rovná, ale šikmá, tak, aby lokty nešly příliš od těla. Činku začni spouštět přímo nad rameny, nikoli za nimi, a pokračuj až do spodní fáze, kde se tě činka dotkne na úrovni bradavek, případně ještě o něco níž tak, abys dostatečně snížil úhel mezi tělem a lokty, které by měly být pod činkou relativně po celou dráhu pohybu, což nejenom ochrání tvá ramena a lokty, ale zlepší i výkonnost bench pressu. Pokud se ti nedaří mít ve spodní pozici předloktí kolmo k podlaze z pohledu zezadu, problém bude pravděpodobně v šířce úchopu. Moc široký úchop vytváří vyšší zátěž na rotátorovou manžetu. Úzkým úchopem zase více zatížíš tricepsy na úkor prsních svalů. Šíři úchopu nastav tak, ať máš ve spodní pozici předloktí kolmo k podlaze. Pokud ani tak nemáš lokty pod činkou, při pohledu z boku, relativně po celou dráhu pohybu, přizpůsob úhel mezi lokty a tělem. Pokud cvičíš s cílem maximalizace svalové hmoty, soustřeď se na úplný rozsah pohybu, který vede ve většině případů k rychlejším svalovým gainům, lepší pohyblivosti a jinému typu nárůstu svalů než zkrácený rozsah pohybu. Proto dávej pozor, ať rozsah pohybu s narůstající náročností cviků zbytečně neskracuješ. Častou chybou, která se netýká pouze bench pressu, bývá propadlé zápěstí, což opět snižuje potenciální výkonnost a zvyšuje riziko zranění. Pokud tento problém máš, maximální silou chyť a drž činku blíž k zápěstí po celou dobu pohybu a ne až na konci dlaně u prstů.
Pokud zvedáš hodně těžké váhy, řešení může být použití bandáží. Zapomeň na sebevražedný úchop, palce vždycky kolem činky. Před spouštěním činky se hluboce nadechni do břicha a vydechuj až těsně před proplutím paží nebo v horní pozici po provedení několika opakování. Ačkoliv bench press je primárně cvik rozvíjející horní část těla, stejně jako u dalších základních cviků musí zpevnit celé tělo tak, aby nedocházelo k energetickým ztrátám a zvýšil si tak možnou výkonnost, stabilitu a bezpečnost. V závislosti na tvých individuálních možnostech a preferencích drž nohy pod koleny nebo za nimi, na špičkách či celých chodidlech a zapři se nohama přes zatnuté hýždě a zpevněný střed těla tak, jak kdybys chtěl projet dozadu pod činku. Poslední, ale neméně častou chybou je nesprávný výběr sparinga. Sparing je od toho, aby ti dodal potřebnou jistotu a pomohl ve chvílích, kdyby mělo dojít k tomu nejhoršímu. Ne proto, aby za tebe cvik prováděl, nebo se na tebe vykašlal bez ohledu na to, jak moc ho v danou chvíli budeš potřebovat. Pokud jde činka během cviku nekontrolovaně dopředu, dozadu, do strany či dolů, pak sparing musí zasáhnout. V opačném případě tě ale musí nechat cvičit samostatně tak, abys mohl systematicky aplikovat progresivní přetížení a ne se stále více a více spoléhat na sparinga. Nezapomeň, že bench press není jediným efektivním cvikem na prsní svaly. Aby z něj mohl dlouhodobě těžit, musí zůstat zdravý. Díky zařazení dalších efektivních cviků na prsní svaly můžeš minimalizovat psychologické a fyziologické riziko opotřebení, procvičit prsní svaly komplexněji a tak dosáhnout rychlejších a dlouhodobějších výsledků. Pokud volíš skutečně minimalistický přístup a chceš na prsní svaly a tricepsy cvičit pouze bench press, nezapomeň, že tricepsy se skládají ze tří hlav. Laterální a mediální hlavu tricepsu u bench pressu dostatečně zapojíš, ale pro maximální rozvoj dlouhé hlavy tricepsu přijde ještě variantu tricepsové extenze, kdy nadloktí svírá s tělem aspoň 90 a více stupňů. Trénink bench pressu může sám o sobě vést k nárůstu svalové hmoty prsou a tricepsů. Ačkoliv maximálka v bench pressu úzce souvisí s velikostí prsních svalů, měj na paměti, že pro maximální růst svalové hmoty potřebuješ nahromadit dostatečné množství mechanického napětí, ne pouze stimulovat centrální nervovou soustavu prostřednictvím jednoho těžkého opakování za cenu vyššího rizika zranění a únavy a minimálního stimulu pro svalový růst. Přestože je bench press vysoce efektivním cvikem, existuje řada dalších účinných cviků, které by měly mít v posilovacím tréninku taky své místo tak, aby nedošlo k psychickému a fyzickému opotřebení. Navíc fakt, že například nemůžeš cvičit bench press obou ruč, a to ať už kvůli zdravotnímu omezení nebo omezenému vybavení, ještě zdaleka nemusí znamenat, že nemůžeš prsní svaly a tricepsy efektivně rozvíjet. Před začátkem bench pressu si správně nastav stojan, zkontroluj pevnost lavičky a nezapomeň na jistící tyče nebo lana. Úchop je o něco širší než je šíře ramen. Zápěstí je v neutrální poloze, lopatky jsou u sebe a dole od uší po celou dráhu pohybu. Hlava, horní část zad, ramena, jíždě a celá chodidla nebo aspoň špičky jsou pevně zapřené po celou dráhu pohybu. Před loktí jde kolmo k podlaze, jak ze zadního, tak bočního pohledu, kdy kontrolované spouštění činky nejde přímo dolů k ramenům, ale do oblouku na spodní část hrudní kosti, od které se následně vrací do původní pozice, kdy hlava a všechny ostatní zmíněné opěrné body zůstávají pevně na lavici. Pokud chceš vidět víc takových videí, klikni na tlačítko odebírat, případně se podívej na některý další videa nebo na úplně nejnovější video. Mějte se krásně, ať to roste, sílí, hubne, hlavně ať jste šťastný. Čus.